Hello, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu, u další epizody našeho podcastu Hodina pravdy. A dneska tady mám vedle sebe velmi speciálního hosta a není tím nikdo jiný než Ráchel Karnížová. Já tě tady vítám. Děkujem pěkně za pozvání. Myslím, že to nikdo nečekal. Já jsem upřímně velmi ráda, že jsi dorazila, protože si myslím, že máme toho ještě dost co doprobrat, vyrozprávat si. A myslím si, že dnešní díl bude velmi speciální, takže se máte na co těšit, takže dámy a pánové, držte si klobouky, tohle bude jízda. My jsme se vlastně ještě nerozprávali poriadně, odkedy jsme se vrátili z Love Islandu. Mm-hmm. A i tam jsme se rozprávali na kamery, takže je to také pokračovaně. Jako my jsme se naposled vlastně viděli snad v duplexu, co jsme si možná tak něco prohodili, ale tam jsme si spíš... Tam jsme se možná spíš trošku poštěkali, než si ale něco by říkali. Ok, já to idem vysvětlit, že já keď jsem opýta, tak prostě nechcem moc naťahovat, takže jak jsem tě viděla, že se rozprávají s Klodom, tak jsem byla, že idem, toto teraz nebudem riešiť, lebo jsem se nechcela pokazit ten večer. Jasne. A já jsem ináč nečekala, že tam budeš. Já jsem totiž dorazila hnedka potom Big Brotherovi, my jsme dorazili kolem 11. a já jsem tam na 12. jela, jenom že jedu pozdravit. Stihla jsem se poštěkat s dalšíma XY lidma, takže jsem tam byla asi 40 minut a jela jsem domů. A potom jsme se bavili už minule i s Adamem. Takže... A s kým jsi se pohádala? No, trošku jsem se poštěkala s tebou, krátce, nevím, jestli si to pamatuješ, protože já se nedívím. Já jsem říkala, ty vado, tak kouká na mě nebo kouká skrz mě, ale v pohodě. Potom s Klodem jsme si trošku ještě pokecali, ale v pohodě. Potom si když tak popovídáme za chvilku. Chci začít trošku jinak, aby jsme vlastně nerozebírali úplně kompletně stejný, protože už jsi byla ve vícero rozhovorech, vícero podcastech. Tak spíš by mě zajímalo, jestli ti třeba Love Island nějak jako konkrétně změnil život v určitých směrech, anebo jestli je všechno ve starých kolejích, jak jsi zvykla, vlastně ty už jsi dělala influencerku předtím, tak jestli teďka třeba díky číslům můžeš i vydělávat víc a tak podobně. Čo sa týka toho Instagramu, tak až tak mi to život nezmenilo, keďže už som bola zvyknutá na veľké čísla predtým, ako som išla do Love Islandu. Ja som mala 170 tisíc, keď som tam ušla. Takže väčšinou s takým číslom ľudia výjdu z Love Islandu, alebo niektorí ani také nemajú. Ale akože veľmi mi to zmenilo život v tom, že proste keď som odchádzala, tak ja som mala fakt, že veľmi zlé obdobie. A ten Love Island mi strašne pomohlo v tom, že tým, že som tam nemala telefón, som sa sústredila na úplne niečo iné, rozmýšľala som nad niečím úplne iným, tak ma to ako keby tak vyliečilo z niektorých vecí, že keď som sa vrátila, tak som sa cítila úplne taká oslobodená, taká uvoľnená. Takže keby som sa mala rozhodnúť, či by som išla znova do Love Islandu, tak by som šla. Pretože aj keď som vtedy nemala dobré obdobie a som sa trošku bala, či to nebude vplývať na tú moju účasť v Love Islande, tak to bolo dobré rozhodnutie a veľmi to pomohlo. To si možná malinko naťukla moji další otázku. Já jsem se tě chtěla zeptat na to, že vím, že ze začátku byla trošku kritika nebo možná takový výčitky jakoby od lidí po tom, co se ti vlastně stalo, což taky bych potom chtěla malinko doprobrat, ale samozřejmě za chvilku. Takže vlastně, ať se ti stalo, co se ti stalo, tak jsi šla do reality show, vlastně si tam šla hledat lásku a potom si se tam chovala takovým trošku rozverným stylem a vím, že někomu to třeba nemuselo být úplně pochutit, tak jak ty tady to vlastně vnímáš, jestli si říkáš, že jo, možná jsem se měla trošku krotit, anebo hele, prostě s prominutím srát na to a pojďme si to jako užít. Ne, práve, že ja by som nič neurobila inak a strašne veľa, ja som čakala, že to bude oveľa väčší hejt, keď sa vrátim z Love Islandu, ale tak Adri to za mňa zlyhala. Ja som to převzala. Ale ide o to, že proste ako keby strašne veľa ľudí po tom Love Islande mi napísalo, z začiatku si nevedeli zvyknúť na to, aká som, ale potom si ma strašne obľúbili a som bola ich najobľúbenejšia a z začiatku ma úplne nenávideli. Čiže ja som pomáhať taký človek, že mňa buď ľudia milujú, alebo ma nenávidia. Pretože môžem byť na niekoho too much, ale neurobila by som vôbec nič inak. Ani som to na chvíľku neľutovala, alebo že by som si povedala, že mohla som sa trošku krotiť v niektorých veciach. Nie. A aj keď to, že nás ukazovali stále, že sme mali len my sex, tak ja som reálne vedela, že to tak není. Ale to, že si to ľudia myslí, tak to mi je jedno, pretože ja viem, ako to reálne je. No tam sexovali všichni, akože úplne všichni. Nemôžu říct, že všichni se všema, to som vedela zase, prosím vás, nejaký bulvár, nechci jmenovať konkrétne, ale že tam měli sex všichni se všema, prosím vás, to je totální bullshit. Jakože tam ty finálové páry, nebo ty páry, co tam byly ke konci, tak jo, ale... Vždycky to bolo len tak, že len ten, kto mal, v akom páre bol, tak mal s tým sex. Tak, Adri stihla až dvoch napríklad. Takže. Tak moment. Ja som měla sex na vile jenom v Hideaway. Ok, dobré, ale... Nedivne tady s
prominutím konfrontují s tím, že orální sex je taky sex. OK, přijímám. Já si, kamo, počuji, já si myslím, že keď někomu vyfajčíš kokot, je to oveľa horší, ako keď zjímaš sex, protože ty tak to urobíš dobre len jemu, ale keď zjímaš sex, tak prostě urobíš dobre aj sebe. Já by som nefajčila kokot len tak někomu. Dobře, ale uvědomme si to, že se to stalo v ten den, o kterém nemůžeme úplně tak... OK, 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 I get it. A nechceš, abych vytahovala nějaký věci, které se staly v ten okay. určitý den, který se třeba nepoužili. Tak asi z nějakého důvodu se nepoužili. A ty si to asi ani nepamatuješ, milá zlata. Já vím. Víš? Uh-huh. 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 Takže pozor na jazyk. No, každopádně... A to nebyl ten jistý den. Ne, to bylo, to bylo pár týdnů předtím. Stalo to by a pak se stalo to. Protože jsem nevěděla spomenout, že se stalo v ten den. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak jenom, že tak. Jaký máš plány do budoucna? Teďka aktuálně. Vím, že rozjíždíš brand s Claudem, nějaký stěhování. Máte něco v plánu? Víš čo, jsme se rozprávali, že je o stěhování a asi pojdeme se spolu nastěhovat. Takže otevřený vztah už neplatí? Není to už tak. Není takže už vy tak. Spolu normálně jste. Jakože ofikopár. Kámo, to len ty si myslela, že my spolu nebudeme. Ne, já jsem si fakt myslela, že ne. Jako úplně spravenutím. Claude jak vyleze a bude mať těch 1000 DMs. Jo. Kámo, on se víš, jak na tom smial. On hovoril, že prostě, že si nechce ani písať s nikým iným. Hmm. Takže nemáme otvorený vzťah. A aj, vlastně my, aj keď jsme mali ten otvorený vzťah, tak to bylo tak, že... On mi hovoril, že vlastne, aj keď máme ten otvorený vzťah, tak jeho by proste zamrzelo, ak by ja by som došla za ním a povedala by som mu, že ja som mala niečo s niekým iným, pretože on momentálne bol v takej situácii, že by nechcel mať nič s niekým iným. Mm-hmm. A ja som povedala, že kamo, ja si myslím presne to isté, že OK, máme ten otvorený vzťah, ale ak by si došla a povedala by si, že by si niečo mal s niekým, tak by som bola taká, že fakt, že proste ja na to ani nemyslím, ani sa nepozerám na nikoho iného a že on proste hneď prvá vec, čo by bola, že by to urobil. A práve, že keď sme mali ten otvorený vzťah, tak som si bola taká viacej neistá v tom, aj keď som proste vedela, že vlastne povedali sme si to a proste by som nemala čo byť neistá, pretože sme si to povedali a keby to tak bolo, tak vlastne sme nikto neurobil nič zle. Ale teraz, ak máme ten zatvorený vzťah, no proste, proste obyčaj, normálny, obyčajný vzťah. Obyčaj, ale čo je normálne? Pre každého je normálne niečo iné. No jasný. No, tak pro mňa je to otevřený vzťah třeba není. No hej, ale tak asi, aj, ja si myslím, že áno, ale proste pre mňa to nebol taký otvorený vzťah, že asi by som to musela zažiť presne tak, ako ten otvorený vzťah by mal vyzerať, aby som vedela povedať, že a chcela by som, aby to takto bolo, ale neviem, nestalo sa ešte. No takže sme sa vlastne zhodli na tom, že to není otvorený vzťah, aj keď sme to tak nazývali, čiže nikdy sme v podstate ani otvorený vzťah nemali, aj keď sme to hovorili. Takže uvidíme, ako to bude pokračovať. Každopádne asi sa spolu nasťahujeme, ale nebude to hneď, tak pár mesiacov tomu dávam. Ja mám teraz nejaké plány, o ktorých nemôžem ešte hovoriť, ale ja si myslím, že keď sa to ľudia dozvedia, tak budú veľmi radi. Uh-huh. A potom... po tých plánoch, mm-hmm. tak uvidíme, čo sa bude diať a na základe toho sa rozhodnem, či si ostanem tu v Bratislave alebo pojeme sa s Claudom do Prahy odsťahovať. No tak to sa tešíme už teďka. Každopádne jenom, abych sa veskrátce vrátila ke Claudovi, tak ja si pamatuju, že my sme byli v páru spolu úplne chvilinku. Mm-hmm. A přišel však kámo, úplně on si tě vybral on jako prvou. On si mě vlastně vybral a mě přišel úplně mega inteligentní prostě týpek, který chce mít vedle sebe klidnou holku. Něco takovýhleho. Ale já jsem klidná. Ale akože, dobre, tebe možno neprídem, že som klidná, ale vo vzťahu ja nie som taká, že by som vyvolávala hádky, mm-hmm. že by som jemu vyvolávala, že by som ho kontrolovala. Mm-hmm. Proste ja, jak som sama, robím si svoje veci, tak mne je úplne jedno, čo on robí. Ja som ťa totiž poznala v nejakém kolektivu a ja soudím z toho, jak ten človek na mne pôsobí akoby v kolektivu a ty si mi vždycky prišla hodne hlasitá, hodne si vždycky dokázala prosadiť svoj názor. Mm-hmm. Ja som vždycky byla taková, že akoby poslouchám, vnímam. A svůj názor, i když mám, tak jakmile na mě přijde řada, tak ho vyjádřím. Ale ne, že se prostě průbojně budu jako hlásit nějakou slovo, to úplně ne. A vím, že Klod mi právě říkal, že jako uvidí, že nikdy pořádně ten vztah jakoby neměl a že to tam jde tak jakoby zkusit, takže mi to přišlo takový, že buď si chce najít někoho jakože klidnějšího, anebo že tam jde prostě si hledat jakoby nějaký vibe. Teď vůbec to nemyslím jakoby špatně proti němu. Ale jakmile potom byl vlastně s tebou a potom byl s Natálkou, potom byl najednou zase s tebou, potom zase s Petrou, tak mi to přišlo takový, že jsem si úplně říkala, Bráško, tak co teda vlastně chceš? No, vtedy jsem aj já taky pocit mala z něho a teraz, keď zpětně se na to pozerám, tak já jsem mu vtedy strašně veľa věcí tolerovala, čo by som mu teraz netolerovala, ale to bylo strašně ovplyvněné podle mě tým, že jsme tam boli a prostě jsem, to já byla tam strašně zalúbená a nevím čo, a jediné, na čo jsem myslela, bylo, že je on a jediné, čo jsme museli řešit, byly ty vzťahy, takže to bylo jako, že
tak strašne ovplyvnený tým, lebo v reálnom svete asi by som sa vykašľala na neho. Že by mi to nestalo za to niekoho naháňať. Ale proste ja som chcela vedieť, že či sa vráti ku mne a vlastne som nemala ani inú možnosť, nemohla som niekam odkráčať. Takže to bolo také, ale teraz ja ti musím povedať, že podľa mňa to nikto nečakal a na základe aj toho, čo si ty hovorila, že sa hneď rozídeme a neviem čo, že vlastne to ani nie je vzťah, tak proste je to o mnoho lepšie, keď my sme sa vrátili z tej vily a on o mnoho viacej ukazuje to, že ma má rád a že ma miluje a že proste chce so mnou byť, ako to ukazoval tam a je ten vzťah o mnoho taký lepší, by som povedala. A to říkají všichni. Mi přijde, že lidi, co se vrátili, tak říkají, že hele, ten vztah je úplně o něčem jiným, potom, ano, co jsme se vrátili, že prostě to je o 1000000% lepší. Jo, já taky, když jsme se vlastně viděli párkrát třeba s Luem, tak když je mimo kamery, to je úplně jiný člověk. Akože Klod není, že iný človek mimo kamery, to si nemyslím. Jo, je fakt, že Klod je takovej proste hodne od rány, je vtipnej toto. No. Každopádne, ja vám to přeju, pretože ja, jak som s ním mluvila v tom duplexu, ja som ho nepoznávala. Jo, od začátku toho Love Islandu, jak tam prišiel, že proste mladíček toto, neví úplne vztahy tohle, tak najednou prišiel a že aj fakt mám hrozně rád. On byl teda trošku možná přivěděl, ale fakt úplně, jak jako se mnou mluvil, říkám. A má tady takový kecavací náladu prostě. To v ten deň my jsme spolu v tom klube ani neboli. Já jsem někde zmizla, ale on je ještě i v tom rovnaký, že my jak někde spolu jdeme na party, takže zmizneme, on si robí svoje, já si robím svoje a potom se na někde ztratím a my, že ty si to těž. No, každopádně, ještě jsem se ti chtěla zeptat, co říkáš na letošní účastníky Love Islandu a jestli tam vyloženě někdo neset, když... No ty kamo. Když opomineme mě a chtěla bych, aby ses mi potom ve zkratce vyjádřila k té Sabrině, protože vím, že se spolu byli v misce a že se tam staly určitý věci, o kterých lidi normálně ví, je to možná takový veřejný tajemství a co na ní vlastně říkáš konkrétně? Na Sabrinu, akože ja som s ňou vyslovene problém nikdy žiadne nemala. Ani proste ona so mnou nikdy mi neurobila nič zle, čiže ja nechcem na ňu povedať niečo zle. Určite nebolo v pohode to, že si natočila video ako oštiela bezdomovca a poslala to na Instagram. Vlastne to bol aj dôvod, prečo vyhodili zmiz. A ja sa čudujem, že prečo zobrali takto na Love Island. Možno presne, aby urobili zasa drámu nejakú a tak, ale... ona je svojská, nevravím, že je zlá alebo niečo, ale je svojská a proste nechcem ju nejako súdiť a nechcem na ňu hovoriť nič zle, pretože ona na mňa nikdy nič zle nepovedala a proste ja ju nepoznám. Ona neošťala toho bezdomovca tak, že ja by som ho tam videla, že sa to proste stalo. Neviem, ako to bola situácia, počula som to z tej strany, a reálne nemám na to názor. Není to správne, ale proste mne mi to úplne jedno, že nejaká Sabrina ošťala bezdomovca. Já jenom soudím z toho, jaký vlastně reakce tam potom nastaly potom, když vlastně jsme viděli to video, ještě když jsme byli na vile, že vlastně tam přišla do té kasy Amor, tak určitý reakce některých lidí mi přišly takový, že hej, tak vlastně co se stalo a potom, že už těla bezdomovce a toto tamto a pak jsem viděla i to video a říkám si, to snad není možný. A prej, že se tím jako nějak... Neviem, jestli chlúbila vyložený na Instagramu. Nie, že chlúbila, ale proste tým, že ľudia o tom už vedeli, tak ona si robila to srandu na Instagrame a proste tam hovorila, že haha, ošťala som bezdomovca, ale to bol povedané taký obranný mechanizmus, že proste tak, keď na mňa to už vyťahujú, tak o tom poviem sama, ešte budem sa na tom smiať. No, jasne. Takže neviem. Ale ja som vedela, že ona sa do tej vily nedostane, lebo proste ona je čudná. Ona proste nevie sa chovať, fakt, však ona... Ty si ju nikdy nezažila, ale proste ona sa fakt, že nevie chovať. A to nie, že proste niektorí ľudia povedia, že ja sa neviem chovať. No to by ste si to mali pozrieť Sabrinku a potom by ste videli, že kto sa nevie chovať. No, ne, že neumíš chovať, ale občas máš trošku... takhle, ty seš hodne upřímná, ale niekdy máš malinko prořízlou hubu. Ale veľakrát mi to pomohlo a myslím si, že neuprímnosť ti vlastne spôsobila to, čo sa stalo po Love Islande. Ale ne, že neupřímnosť, ja som byla upřímná k lidem, ktorí sú upřímní ke mne a ktorí to so mnou proste mysleli dobře. Ale k tomu se taky ještě dostaneme, vydrž mi chvilinku. chtěla jsem se zeptat na další reality show, kdyby byla možnost jít třeba do Masterchefa nebo takhle a ještě další akce Clash of the Stars. Tak, aby ses mi vyjádřila tady k těm dvěma věcem, protože volali mi hodně Clashka, že si to máme jít rozdat do klece a já jsem říkala, že když už se mám jít s někým prát, tak abych měla důvod, že prostě nechci jít jenom za prachy mlátit nějakou chudinkou holčinu, protože víš co, ty holčiny jsou prostě hubeňoučký a říkám si, Práško, ne. Já vím, že ty máš kuráž, ty máš sílu a že by to aspoň za něco stálo. Ano. A
Co na to říkáš? Já bych som reálně do toho šla, ak by sa mi nenaskytla ponuka, ktorá bola, nie že pre mňa výhodnejšia, ale proste myslím si, že by to bolo pre moju momentálnu situáciu lepšie, že odmietím to Clash of the Stars a preto som to vlastne odmietla a predpokladám, že asi ty, lebo by sa tam asi nešla byť s nikým iným. A či to bude aktuálne potom, to ja neviem, či by to ľudí stále zaujímalo, neviem, ale ak by nás chceli vidieť, takže o pár mesiacov v Clash of the Stars, takže ja som otvorená, ale či to už bude zaujímavé, ja neviem. A častokrát v tom Clash of the Stars to majú, tí bífy majú také extrémne úplne vyhrotené, že proste tí ľudia sa naozaj že nenávidia, nadávajú na seba každý deň na sociálnych sieťach, proste nevedia sa nám aj porozprávať. Áno, my sme sa pohádali, ale proste nebolo to také, že by proste to bolo nejaké strašne vyhrotené a že by som ťa že vyslovene nenávidela. Nikdy to tak nebolo. Áno, povedala som ti veci do huby, ale proste nebolo to také, ako to mali niektorí iní ľudia, že keď si videla na tých konferenciách, tak oni nám aj proste kričali, hádzali po sebe veci. Diali kotrmance přes stůl. Presne, presne, že to bolo úplne... A mne sa ani nepáčí takéto. Mne upřímne také ne. A ja ani nikdy som nebola taká, že by som s niekým vyslovene taký problém mal, že by som sa s niekým až takto strašne pohádala, alebo že by verejne som sa s niekým naťahovala. Mm-hmm. Toto vôbec není môj štýl. Presne tak. Hele, takhle, moja mamka vždycky říkala, že proste, ať už lidi, ktorý máš rád nebo nemáš rád, je to jedno, ale ke každému nebo s každým jednat s respektem. Ať už toho člověka máš v oblibě nebo ne. Jo? Takže i kdybych šla prostě dotýkat se s tebou a byla by nějaká tiskovka, tak já ti tam prostě nebudu vulgárně nadávat, protože co jsem, prostě jsme dospělí lidi a to, že jsme měli nějaký problém, nebo respektive teďka asi to trošku pořešíme, tak neznamená, že hnedka musíme být nejlepší kamarádky, ale budu ráda, když prostě asi nikdy to nebudeme, odpadne. Ale... No, já si taky myslím. Každopádně, ty jsi mi ještě říkala, že jak jsi vlastně nazdělala to storyčko, že nepůjdeš semka do podcastu, takže chodili různý hejty jakože zase na mě a podobně a předpokládám, že to jsou lidi, kteří mě neznají a soudějí na základě toho, co viděli, na základě toho, co slyšeli a tak podobně. Každopádně mě napsalo pár lidí, co zná tebe. Přečtu ti jednu zprávu. Od koho? Teď ti nemůžu říct. Ona chudáček znásilněná nechtěla očividně taky nic jiného než šukat, tak jako na Beats for Love tam ošukala sfetovaná pět týpků. To čo je za blbost? To čo je za píčovina? Info od určité osoby. Jasné, jasné. No určitě. Závorce, nebudu ti to teďka říkat. Každopádně. Kedy by som to stihla? V životě jsem nešukala na festivale. Prisahám, aj na tom light detektor. Keď to je hodina pravdy, mali by si to dať ten light detektor test. Ty vado, to by sme mieli. To možná by ste to zavedeme, dámy a pánové. To by ste mali. Nie, to je fakt nejaká pičovina. Určite nikdy som nemala sex na festivale. A 5 typkov, vieš, s koľkými som šukala, takže asi by som 5 nestihla. No ja som si říkala, akože říkala si mi, kolik si mňa, nebo respektíve, kolik máš body count. A 5 typkov říkam, tak buď keca. Nie, však som mala 4 roky vzťah. Potom po 2 mesiacoch som sa dala do ďalšieho vzťahu, ktorý trval pol roka a bola som pred Love Islandom pol roka sama. Že nestihla som toho toľko zasa. Takže. Okay, okay. Ale akože vždycky ľudia prekvapení sú, keď im poviem. Presne tak, ako si bola prekvapená. Ja som bola extrémne prekvapená, pretože Rachel má extrémne malej body count. Nebo ako malej. Pro mňa malej. Áno, áno. Pretože ja mám víc než ty, že? Akože na to, ako vyzerám, je to malé číslo. Ja som si fakt myslela, že to budú desítky u tebe. A ty jsi mi řekla úplně číslo, že si říkám, co? No, no. Ale pak mi vlastně vždycky dochází, že ty lidi, když mají dlouhý vztah, presně, takže se to tak nenasčítá. Presně, já jsem měla vztah 2 roky, když mi bylo 16 až 18 a teď jsem sama furt, že jo. Takže zase nechci říct, že jako tady každý týden to střídám jak ponožky. A akože tiež najviac sa mi to nazbieralo za ten pol roka, čo som bola sama. Pretože kým si nenájdeš niekoho vyslovene, že s kým proste nebudeš mať sex, že pravidelne, čo som ja nechcela, lebo som sa bála, lebo som už vedela, že idem na ten Love Island a som sa bála toho, že ako keby sa nejako namotám alebo niečo, takže som sa nechcela vyslovene, že stretávať s nikým. Ja konkrétne pred Love Islandem taky som jako neměla vôbec. Spávala si so Zbyňkom pred Love Islandom? Nezapomeňte, že celou necenzurovanou full verzi bez jakýchkoliv servítek najdete na Hero Hero hodina pravdy a bude to hodně spicy, takže nabíhejte. Keď někomu vyfajčíš kokot, určitě nebylo v pohodě to, že si natočila video jako oštěla bezdomovce a poslala to na Instagram. Drog a podobně, party, festiáky a toto. Když jsme měli zdravotní testy na Love Island, jak ti dopadly? Že ten fiky sulík. Já jsem si všimla, že má doma
tvůj dread, je to pravda? Ano, ano. Takže jsi tam dala jedinou moč a stejně ti tam něco našli? Tak jako na Beast for Love tam ošukala světovaná pět týpků. A nespávala si se Zbiňkom před Love Islandom? A počala jsem takovou info, že vraj mu nestal kokot. Matuš vraj urobil něče podobné jej, ale já tomu neverím. Vy jste taky louskali, že? Dobře, nejme se čistého vína, byla to Štěpánka. Jo. Ťahal Luazanos, sebe si škodila a dokonce aj keď si vyfajčila toho M-ko do vody, alebo něco také. U mě bylo 30 lidí prostě úplně neznámých. Dobrý, nebyli jsme ve vztahu. Podali trestní oznámení? Je to, co se ti malo stať.